Takže ahoj, tady je slíbený video, takový to základní, ten se z těch oficiálních záběrů zatím, protože ty záběry z vnitřku jsem ještě nedostal, doufám, že je dostanu, takže potom to upgradeuju na nějakou verzi 2.0 tohoto video o Falconu Heavy s mým osobním komentářem, což není zrovna úplně výhra loterii, ale pro ty, kteří neumějí anglicky tak úplně dokonale, tak možná to bude i takhle lepší. Jak říkám, zatím jsou tam jenom záběry z oficiálních míst, z oficiálních vysílání společnosti SpaceX. No a my pomalu můžeme začít. Takže tady vidíme montážní halu, hlavní nosič, to už vlastně výjezd, tohle je výjezd ke statickému testu, tohle už je vstyčování pro změnu do startovní polohy na rampě A39. No a taková ta kráska čekala na 6. února. Tohle jsou záběry ze statického testu motoru, kde byl zaženutý na 12 vteřin, což je v podstatě v historii SpaceXu asi úplně nejvíc. Šlo o zkoušku motorů, šlo o to, aby se otestovaly všechny motory, protože Falcon jich má nejvíc vůbec v historii, co kdy jakýkoliv těleso, který opustilo planetu, mělo na jich 72. Tohle jsou záběry týmu ze startu. No a můžeme si něco říct o té technické stránce, takže je to v podstatě, jak už jsem říkal, největší a nejvýkonnější, co kdy opustilo zemskou atmosféru. Má možnost zvednout na běžnou dráhu, mluvíme o vysokém orbitu, 64 tun, což je 141 000 liber, a hmotnost celého tohoto kompletu je větší než 737 letadel Boeing 747, to jsou takový s tou boulí. No a v podstatě další taková zajímavost je, že Heavy zvedne dvakrát víc než dosud nejsilnější raketa. Jediné, co se s tím může srovnávat, je vlastně Saturn 5, který byl používaný americkou NASA k letům na měsíc, a Saturn 5 v roce 1973, který startoval, tak nes přibližně stejný užitečný zatížení. Falcon Heavy byl určený od začátku jako nosič člověka do vesmíru, na měsíc, na Mars, prostě na lety s posádkou. Takže to byl vlastně takový ten původní záměr 6. Vlastně to byl takový test celý toho kompletu, protože samozřejmě Heavy ještě v životě neletěl. Takže to byl takový jenom základní test. No a když to mám od spoda, tu raketu si trošku můžeme popsat, protože teď nám tady Jill s Polem, takový pocit, vykládají tyhle ty věci v angličtině plus nějaký historický údaje, tak já do toho budu chvilku kecat česky. No a v podstatě, když to mám od spoda, tu raketu, tak uvnitř každého Falcona jsou 3 jádra s 9 motory. Motory se jmenují Merlin a v podstatě je to asi, jak říkám, to nejvýkonnější, co vůbec může být. Takže na každém jádře máme 27 motorů. Celý ta tažná síla, ten tah na úrovni hladiny moře, což je vlastně při tom startu, je 5 130 000 liber, což je 22 819 kN. Potom samozřejmě vákuum má tah někde okolo 5 548 000 liber, což je zase přibližně přepočet 24 681 kN. Jinak těm postranním raketám se říká ústry, opět 3 jádra po 9 motorech. Jádra, jako jsme si řekli, jsou celkem 3 po 27 motorech, což je 72 motorů celkem. Jinak ten první stupeň, celá raketa je 2stupňová, a ten první stupeň opět
má úplně obdobný parametry, jako jsme se říkali před chvilkou. U druhého stupně je potom jeden hlavní motor, který má vypočítanou dobu hoření na 397 vteřin, tah ve váku 934 km, protože už ve váku ten tah těch motorů už není tak úplně důležitý. Vlastně překonáváme zemskou přitažlivost a potom už nemusí být tak účinný, pokud překoná tu hlavní vzdálenost. Motor je tam jenom jeden a to je vlastně v druhém stupni tak všechno. To, co vidíte nahoře, tu hlavici, mám tomu říkat hlavice, to je samozřejmě datová část, tak tam je vlastně ten náklad, který v této chvíli tvoří Tesla, přímo Elonova Tesla, s kterou jezdil tady dole po planetě. A jako takový překvapení, který bylo potvrzený vlastně v několika posledních dnech, že ta Tesla tam nebude sama, ale bude tam dokonce i robot. Jmenuje se Starman, on se ještě potom taky podíváme, jak vypadá. A je oblečený v novém skafandru, který právě SpaceX vyvíjí pro kosmické lety. Má být lehčí, člověk má být ohebnější. A je to prostě o komfortu, o snížení té váhy toho vlastního skafandru na tělo člověka. Samozřejmě pracovat ve váku a v takových teplotách, které prostě panují při absolutní nule a podobně, je hodně složitý, takže čím méně toho má člověk na sobě, tím se mu tam pracuje daleko lépe. No a tohletu střelu, tohletovou část má vynést na běžnou dráhu, na vysoký orbit, kde se potom odpojí a bude pokračovat po heliocentrické dráze směrem k Marsu. Zatím tohle jsou takový ty prvotní údaje, tak jak to bylo celé naplánované. No a teď se teda podíváme zpátky na ten start, protože do startu nás zbývá ještě 21 vteřin, 21 minut, ne vteřin. Něco kolem 20 minut. Raketa se v této chvíli stále ještě plní raketovým palivem a vlastně takový speciálně upravený letecký palivo. Já jsem úplně sám nepochopil tu chemickou reakci, nebo tak, jak se to upravuje. Je to v podstatě kerosin, který se tankuje do letadel, ale je zase ničím obohacený. Já se asi nebudu pouštět do té chemie, mohl bych si to vygooglit, mohl bych tady dělat chytrýho, ale asi ne, radši. Takže další částí potom je kyslík, který samozřejmě je vysoce hořlavý, taková ta standardní náplň těch raket. V té chvíli tady Falcon ještě stojí. Už je samozřejmě rozhodnuto o startu, už se tankuje. Takže to je takový asi pro ten začátek, no ty odvážnější teď můžou chvilku už to hodníku na celou poslouchat pak ještě komentáře, já se k tomu samozřejmě potom zase připojím až ve chvíli, kdy to bude startovat. Jinak ještě teda k tomu plnění jsou vlastně dvě palivové složky. Mísení do hlavní trysky je potom 6:1. To znamená, že v podstatě v jednom tom zážehu při tom hlavním startu, při překonávání té maximální gravitace, při tom startu uvidíte de facto výbuch asi 2000 liber toho paliva, který vynese Falcona potom na běžnou dráhu. At SpaceX, our primary goal is to enable people to live on other planets, most notably Mars. But it's hard to do this without dramatically lowering the cost of access to space. And the best way to accomplish that is to reuse as much of the rocket as possible. So we've been successful at landing and reusing Falcon 9 rockets for over 2 years now, and Falcon Heavy aims to continue this trend of reusability. So today, we'll be attempting to recover all 3 of the first stage cores by using both of our landing methods, by land and by sea. So the side boosters have actually been used before on missions TICOM 8 and CRS 9. And at the time of booster separation, during ascent, the side cores will still be going slowly enough to turn around. So it makes sense to return them to Cape.
They'll be executing a 3-burn maneuver to get them back to landing zones 1 and 2 and Cape Canaveral Air Force Station. You may have heard of landing zone 1. Landing zone 2 is an identical landing pad right next to it for Falcon Heavy landings. The Centricore will be going too fast to efficiently return it to Cape Canaveral Air Force Station, so we're going to use the autonomous spaceport drone ship to catch it about 300 miles off the Florida coast. It will also be executing 3 burns to get there. So, if all goes well after launch, we'll have 3 first stage cores back on Earth, 2 for the second time, and a wealth of data for perfecting airplane-like operation in the future. So, countdown is still proceeding nominally, so let's check in again on how Falcon Heavy is doing. We just passed T-minus 12 minutes in the countdown of the test flight of Falcon Heavy. Fuel is completely loaded on the second stage. The first stage is also loaded with fuel, except for a small top-off that'll happen between T-minus 7 minutes and T-minus 6 minutes. Our major activity now is loading liquid oxygen on the boosters and the second stage. Liquid oxygen propellant loading on the first stages will end between T-minus 4 minutes and T-minus 3 minutes. Liquid oxygen loading on the second stage is the last one to finish, ending by T-minus 2 minutes. Now, in addition to loading propellant, the team is preparing to perform their final checks of the Merlin engines. We'll begin chill-in of the Merlin engine turbopumps with liquid oxygen as typical at T-minus 7 minutes like we do on Falcon 9 flights. We'll also be verifying valves and using the thrust vector control actuators to move the engines to verify the actuators are working correctly. As we get to T-minus 4 minutes, the clamp on the top of the strung back will open. You can see it just behind the Falcon Heavy. That entire structure will move about 1.5 degrees away from the rocket. At liftoff, it will move the rest of the way to clear Falcon Heavy, just like Falcon 9 flights. At the T-minus 1 minute mark, the flight computers will go into startup mode. They'll be controlling the countdown on the Falcon Heavy. What's different in this flight, engine ignition will begin at T-minus 5 seconds on the 2 side boosters, followed 2 seconds later by the center core. Now we're continuing to watch the weather, making sure that the ground liftoff winds don't exceed the maximum. But they're looking good right now. We continue monitoring the upper altitude winds as reported by the balloons. But right now at T-minus 10 minutes and 10 seconds and counting, the Falcon Heavy test flight is go. Because the first flight of Falcon Heavy is a test mission, we do not have a customer spacecraft on board today. Instead, we put something a little special to SpaceX inside the fairing. Now, more often than not, on the first flight of a new rocket, engineers will choose to fly a mass simulator, which is basically a heavy object of some sort to simulate the dynamics of flying a payload, but with little consequence if the mission doesn't work out exactly as planned. And as many of you already know, we have opted to have a little fun with our mass simulator. Stacked inside the fairing is Elon's cherry red Tesla Roadster, and inside of it, a passenger. His name is Starman, but don't worry, he's not human. But he is donning the SpaceX-designed spacesuit that our human astronauts will be wearing on Crew Dragon. And if all goes well today, we hope to get some live views of it as it makes its way into space. Now, in addition to the Roadster, you might also catch a glimpse of a smaller passenger, which is a tiny little Hot Wheel Roadster carrying a tiny little Starman, which is a little Easter egg for today's mission, so keep your eyes peeled for that. But those are not the only payloads we're flying today. Secured inside the Roadster is another really special passenger called an ARC. An ARC is a 5D laser optical quartz storage device, which is essentially a high-tech, high-data storage unit that can survive in the harsh environment of space. It's built by the ARC Mission Foundation, which is an organization whose purpose is to store libraries of human knowledge and data on these devices and send them off into space with interplanetary travelers, thus preserving human achievements well beyond Earth. On the ARC that's being launched today, the Foundation has stored Isaac Asimov's classic sci-fi series, The Foundation Trilogy, which was the original inspiration for the ARC mission. And given that making humanity a multiplanetary species is the core purpose of SpaceX, launching an ARC on this mission just seemed fitting. And last but certainly not least, a little something special for our hardworking SpaceX team. Mounted on the payload attach fitting, which is the structure that holds the Roadster onto the second stage, there's a plaque on which the names of over 6,000 of our SpaceX employees are engraved. The work that goes into designing, building, testing, and launching a vehicle of this sort is no small feat.
and we are super excited to be a part of the Roadster's billion-year journey through the solar system. As Lauren just mentioned, if all goes well today, Falcon Heavy will put the Roadster on board into an Earth-Mars orbit around the sun on a journey that could last for 1 billion years. Now, on a universal scale, this means that the Roadster will be tracing the shape of an ellipse with the sun at one of its fixed points, or one of its foci. Now, we call this heliocentric because it is sun-centered. The outermost distance on that same ellipse will intersect the path that Mars takes while it is on its own journey around the sun. That's quite far away. That will reach a maximum distance from Earth of over 400 million kilometers. In Earth terms, that's about the same as a trip around the equator 10,000 times. During its journey, the Roadster will also reach a maximum velocity of nearly 40,000 kilometers per hour, or about 20 times faster than a speeding bullet. Now, as we said, it should stay up in orbit around the sun for about 1 billion years, and it's a very long, exciting road ahead, and we are thrilled to be able to take the first steps on that journey just 5 minutes from now. The SpaceX team continues to count down for launch of Falcon Heavy test flight. Now, once we light the engines, Falcon Heavy will check the power on all 27 Merlin engines, a critical period in the go-no-go for launch. It'll then command release from the ground hold-downs. 40 seconds into flight, we'll decrease power on the 2 side boosters in preparation for maximum aerodynamic loads on the vehicle. Once we get through this period, Falcon Heavy will throttle back up to full power on the side boosters. About half a minute later, we will again throttle down the 2 side boosters. This time we're decreasing the forces on the rocket structure. At this point in flight, the vehicle is much lighter, having burned off much of the propellant, but we are increasing thrust. 2.5 minutes into flight, we'll fully turn off the side boosters, an event called BECO, Booster Engine Cutoff. At this point, the pneumatic separation system on the center core will unlock the 2 side boosters and push them away. The side boosters will disconnect first at the top of the center core, then milliseconds later from the bottom, so they'll actually rotate away from the center core slightly. Once the side boosters are clear, the center core will throttle up to full power and burn for another 25 seconds. Finally, at just past 3 minutes after liftoff, the center core will shut down, an event called MECO, Main Engine Cutoff, and the second stage will separate. From this point on, it's like a Falcon 9 mission. The fairing will separate, the MVAC-D upper stage engine fires, eventually sending the stage and payload out into the solar system to orbit around the sun. So that gives you a feel for the sequence of events we're planning on today's flight. So now, at T-minus 4 minutes, 45 seconds and counting, let's witness the test flight of Falcon Heavy. MVAC and A1D fuel bleed has started. Safety NY locks alarms low, are open. throttling to close out. NY locks load complete. PY locks load, throttling to close out. PY locks load complete. Stage 2 TVC motion's nominal. BOGO bleed verification.
Center core lock sled complete. Strombeck lower has ended. Strombeck's at 88.2 degrees. Stage 2 lock sled complete. Falcon Heavy prop load is complete. Falcon Heavy is on internal power. Vehicles in self-align. Ground gas closeouts has started. Falcon Heavy gas loads are complete. M1D fuel bleed complete. M1D engine chill is complete. AFTS is ready for launch. Ground gas closeouts are complete. Falcon Heavy is in startup. Stage 2 pressing for flight. T-minus 30 seconds. Launch director on countdown 1. SpaceX Falcon Heavy, go for launch. Falcon Heavy is configured for flight. T-minus 15, stand by. Takže máme chvilku do startu, můžete si to odpočítat spolu se všema, kteří tomu toho byli. Side booster ignition. 6, 5, 4, 3. Teď došlo hlavnímu zážehu. Zažili se všechny motory, 72 motorů běží na 100%, odklání se vlastně ta hlavní výdržná a teď už letíme. Nádhera, úžasný úplně. Neskutečně nádherný. V té chvíli samozřejmě všichni bouřili nadšením. Jsem tam ukápal i slzečka, protože to je absolutně nezapomenutelný zážitek. Potom vlastně vpravo nahoře vidíte takový dva údaje. První, dalo by se říct, je to výška. To je to, co tam teď běží rychleji a potom je telemetrie, která se udává v kilometrech za vteřinu. Takže vidíte, že prostě to je něco neskutečně rychlého. V této chvíli už máme téměř 1000 km nad zemským povrchem. Nádherné záběry, všechny 3 hořící motory. Prostřední neběží na plný výkon, prostřední potom poběží na plný výkon až po odpojení obou bočních stupňů. Na tu cestovnou běžnou dráhu tady už máme maximální tah těch motorů, to vlastně to okýnko, který se tam objevilo. To jsou kamery na Falconu, relativně okýnkám a ukazují potom, za chvíli se začnou odpojovat oba 2 stupně před jakmile se vlastně dočerpá palivo, že? Takže se odpojí ty 2 stupně. Fantastický, úplně úžasný záběry. Naprosto nádherný, čistý. Všechno v HDčku. Tady potom v pravém okýnku je taková grafika, jak a kde přesně který z těch stupňů se nachází.
side boosters have begun to throttle down in preparation for the upcoming shutdown in 20 seconds. No, tomu se připravíme. Tohle, co vidíte, to je planeta. Naprosto úžasný jedinečný záběr. A už se odpojili. Teď právě v této chvíli došlo k odpojení stupňů. Část paliva v nich zůstala ještě zachována pro přistání, to uvidíme za chvilku. Oba dva krajní stupně by měly přistát na pevnině, přičemž hlavní první stupeň by měl potom přistát na vodní ploše, to je vlastně taková plošina, která pluje po moři, na přesně určené místo, tam by měl přistát, tak my už dneska víme, že bohužel to byla jediná voda na celý tráse, se to nepovedlo, netrefil se o nějakých 97 metrů asi. Ty technické údaje k tomu zatím zveřejněny nebyly, takže teď se právě odpojil i hlavní stupeň. Teď letí pouze Tesla v tom obalu a zaženou se vlastně ten hlavní motor, který tlačí tu Teslu ven až na vysoký orbit. Teď v této chvíli máme něco okolo asi 80%. Za chvíli odpadne vlastně i hlavní kryty. Tady máme krásný záběr na Starmana. Úžasný úplně. Starman je do volného vesmíru. Takže to je vlastně ten robot, ten skafandru, ten Starman, kterým jsem už říkal. Takhle krásně letí. V té chvíli letěl a několikrát obkroužil celou planetu. Ano, vtipný obrázek, o tom málo kdo věděl, don't panic, nepanikař, což je citát z knížky, kterou asi velice rád, listopadovou průvodce po galaxii. No a tady prostě vidíte, to je prostě to nejúžasnější na celém tom, ta radost prostě, všechno vyšlo naprosto přesně tak, jak mělo. Úžasná práce, nikdo neudělal chybu, všichni pracovali úplně naplno, takže všechno se povedlo tak, jak mělo. Wow, did you guys see that? That was awesome. That's the only thing I can really say right now. Absolutely wild. I got nothing else. Oh man. No a boostry máme mezi tím mířej dolů, srovnávají si svoji pozici, jak vertikální, tak horizontální. Srovnávají si tak, aby mohli bezpečně přistát na plošině, která je vzdálená asi 4 km od toho startu. Tak je fantastický, že prostě je z takovýhle výšky, kterou tam vlastně jste viděli při tom odpojení, dokáže to ten tým a všichni to lidi spočítat tak, aby se trefilo přesně na to X-ko, co tam je, ten SpaceX, že jo, tak na to X potom přistanou oba dva ty boostry. Nádherné. No a zatímco oba boostry klesají, tak Starman Leonově Tesla pokračuje na stále vyšší a vyšší orbit. Chudákovi už to musí být asi docela zima. Ten skafandr je sice dělaný pro i pobyt v tom volném prostoru, ale zase teď už bych kecal, nevím úplně přesně na jak dlouho, že samozřejmě tam panují šíleně mrazivý teploty, takže bude mít nějaký to, řekněme, tomu, aby jsme se tady nezamotávali do termínu ohřívání. Tady už vlastně nějakých spodních obrázkách vidíte, že se zažily motory boostrů, které jdou na přistání, samozřejmě musí se ta rychlost zpomalit, ty boostry nemají žádný padáky, jo? To prostě jako měli třeba moduly u Apollo a podobně, ty vlastně prošly atmosférou, nějakým způsobem se potom svlíkli z toho hlavního obalu a vystřelily se padáky, zahřívala se pyrotechnika těch padáků, pokud cokoliv z toho nevyšlo, tak posádka samozřejmě by nepřežila.
Tady zatím ještě žádná posádka není, ale i tak je to takový ten to znovu použití těch motorů. Vpravo nahoře už vidíme jeden z těch modulů, vlastně hlavní modul. Došlo k tomu, že se nezažily úplně všechny motory tak, jak měly, takže byla tam jakási chyba. Takže vlastně to přistání, to plásnutí do té vody bohužel neuvidíme. Dneska vlastně už víme, že měli dokonce ten stupeň potopit, protože bylo velice nebezpečný ho tahat ven. No a tady vlastně vlevo nahoře vidíme plošinu, kde za několik málo vteřin přistanou o 2 stupně. Oba ty boostry. Tady to vidíme nádhera. Odvírají se ty nožičky. Fantazie prostě. Kusí kůžek, pralenky. Neskutečná práce, samozřejmě obrovský ovace. Protože to, co tady předvedli lidi, kteří vypočítali přesně ten dopad. To je prostě neuvěřitelná práce. Já samozřejmě teda k těm boostrům potom se nepřistupuje i hned, je tam určitá časová prodleva, několik hodin. A tady máme vlastně tu vodní plošinu, na kterou se přistání nepovedlo, takže si tady dopočítejte nějaký prostě 100 metrů a to je vlastně poslední záběr z té plošiny. Byla to jediná vladaná krása celého toho přistání. To je škoda. No, samozřejmě všichni uslaví, všichni vědí, že to dopadlo naprosto perfektně, takže teď už se nechám ty komentáře. We're waiting to hear what happens, and so we're listening in, and we're still waiting to hear. We'll let you know as soon as we find out. You'll know. People are cheering, but we'll get the call and know hopefully very, very soon how that center core is doing, whether it's standing up proud on that drone ship or not. Meanwhile, those were absolutely gorgeous. Meanwhile, the second stage is continuing its trajectory towards Mars. It's all looking good there. John, come give us a recap of the full mission. He stands. Well, if you could hear all that cheering, it was an outstanding test flight of the Falcon Heavy. Cameras cycling right now. Live views coming down from low Earth orbit. The second stage successfully got there, and it got there as the culmination of a great Falcon Heavy test flight. We lit 27 engines, throttled the boosters up and down. We separated the side boosters. They came back spectacular, simultaneous landing. The center core did its job. The second stage did it. Everything that you could want in a test flight, we got here. Now we're just looking for the icing on the cake to find out what happened on the drone show. But all in all, an outstanding test flight for Falcon Heavy. Wow, what an absolutely momentous occasion. Thank you so much to the range for contributing their expertise to today's launch, the FAA for the licenses to launch and land those boosters, as well as the rest of Falcon Heavy. And thank you to you, the viewers, for joining us for a really, really cool moment here. And to find out what happened with the center core and what's going on with Starman as he makes its journey through space and all of our other launches, you can visit us at SpaceX.com and follow us on social media on LinkedIn and Twitter. If you would like to join us on exciting projects like these, please visit SpaceX.com/careers. From the entire grateful team here, thank you again for joining us. We'll see you next time.
Didn't know what time it was, the lights were low. Oh, oh. I leaned back on my radio. Oh, oh. Some cat was laying down some rock and roll, like a soul said. Then the loud sound, it seemed to fade. Came back like a slow voice on a wave of fade. That was no DJ, that was hazy cosmic jive. There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He's hoping, let the children use it. Let the children use it. Let all the children do get. Switch on the TV, we may pick him up on channel 2. Look out your window, I can see his light. If we can sparkle, he may land tonight. Don't tell your papa, or he'll get us locked up in fight. There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet. No a teď si dáme ještě párkrát po sobě ten start. První bude celá ta minuta. Nebudu vás rušit, prostě užívejte si tu nádheru. T-minus 30 seconds. Launch director on countdown 1. SpaceX, Falcon Heavy, go for launch. Falcon Heavy is configured for flight. T-minus 15, stand by for terminal count. 10, 9, 8. Side booster ignition. 6, 5, 4, 3, 2, 0. Ignition. Falcon Heavy. 2, 0. Ignition. Falcon Heavy. 3, 2, 0. Ignition. Falcon Heavy. '" Tady v podstatě máme plán celého letu, tak jak poletí Tesla se Starmanem, které si můžete prohlídnout kudy. Samozřejmě ty planety se postupně taky budou hejbat. To je takový statický obrázek a platná je v podstatě pouze ta čára toho Starmana. Jak samozřejmě planety jsou stále v pohybu, takže to přiblížení potom k Marsu tady úplně není vidět, ale samozřejmě tam bude. No a za pár vteřin se podíváme na v podstatě poslední dnešní záběry Starmana, kde vlastně je v tuhletu chvíli, což je sobota. Už je poměrně dost daleko od planety, tak tady to máme. Už je za hodně daleko za tím vysokým orbitem. A popis samozřejmě jak a kam míří. No a samozřejmě prostě úžasný, jo. Naprosto úžasný, opět husí kůže.
fantazie. A to už je takový to moje jenom konstatování, proč se začal psát nový věk, protože dřív se počítalo s tím, že na vynesení 1 kg na běžnou dráhu jsou nutné náklady přibližně asi 63 až 66 tisíc amerických dolarů. Mluvíme stále o 1 kg. Díky těm opakovaně použitým stupňům, díky novým technologiím a podobně, to Elon dokázal splácnout na nějakých ucaprcaných 1360 dolarů za 1 kg. Jo, takže prostě jenom to potvrzuje to, co tady píšu úplně dole, není nic, co nedokážeme. Jo, neexistuje prostě. Kdysi dávno NASA říkala, ukažte nám cíl a my to uděláme. No, tak teď tu štafetu prostě převzal úplně někdo jiný. A věřím tomu, že skutečně není nic, co nedokáže, zvláště po tomhletom citátu, který teď bude následovat. Jo, chce to práci, chce to prostě makat a všechno bude, jak potřebujeme.